Rada hlavního města Prahy schválila program na podporu akcí v oblasti inovací pro tento rok. Jde o první programovou dotaci tohoto druhu. Praha ji vytvořila proto, neboť v řadě uplynulých let sice byly inovace a inovační akce podporované hlavním městem, ale zejména prostřednictvím individuálních neinvestičních dotací, které narážely na naše vlastní pravidla vlastně magistrátu, která jsme si zhruba před 4 lety přijali. A tvorba tohoto programu tak reaguje na situaci tak, aby vlastně podpora inovačních akcí byla v Praze systémová a co nejvíce všeobjímající a předvídatelná. Program obsahuje celkem dvě opatření. První se zaměřuje na podporu akcí pro studenty a učitele základních, středních a vysokých škol. Jde o podporu inovací v oblasti vzdělávání. Druhé opatření cílí na veletrhy a podobné aktivity, které jsou více zaměřené na přenos poznatků do komerčního prostoru. Dotace mohou v termínu od 13.5. do 24.5. přicházet. Akce, které budou způsobilé v tomto roce, jsou ty, které se budou konat po 1.6.2024 až do konce roku. Celková alokace tohoto programu je 5 milionů korun. V oblasti vzdělávání jsou předem alokovány 3 miliony korun. A v oblasti podpory veletrhu jsou to 2 miliony korun. Maximální výše jednotlivé dotace na jeden projekt je 1 milion korun. Žádosti bude napřed posuzovat dotační komise a následně schvalovat Rada hlavního města Prahy. Ondřej Švec, Televize Praha.